Čaute lidi, zdravím vás u Skyblocku, je tady se mnou Clayman. Ahoj. A je to první part Skyblocku, že jo? Jo. A tyhle ty videa budou maličko krátký, protože nějak nám to nepovolí. No, a ten díl bude spíš o Cobble generátoru a o to jde. Já to udělám takhle málo vrstvový. Ať to máme jen takhle, tady bude Cobble generátor. Tak ho udělám, protože si ti nebezpečný. To fakt ne. Minule kvůli mě vzniknul obsidian. No ještě se vytahuje. Co? Ještě byl pěkný. No vidíte, Cobble generátor. Někdo dělá jiný, ale my děláme takovýhle, že je lepší. A může se myslím dělat i jakoby dvakrát. Dej tam tu loďku. A když tady na to skopeš a sem, tak můžete udělat to dva. Ale my jsme to neměli dělat. Ale funguje to. Tak já mám dělat crafting a dám ho sam. To není moc chytrý. Ne, mám u sebe. Ne, kukuj. To nebylo moc chytrý. Zkus si kopat ty dva bloky. Takže tadyhle. A ne, a tam. Funguje. Nefunguje. Funguje kecám. A funguje, koukej. Dáš mi tyčky? Vytračit do čestky. Čiže měli bychom dost dát pryč? Ne. A jsme na serveru zas, no. Mělo by se to dělat. To já to udělám. Tak my už to ukončíme. No ještě máme ještě. Tak ale jako to už bude dlouhý zase. To je fakt, tak to musíme ukončit. No, děkuji, tak čaute. Lidi,